Já tě musím ještě něco dát. Maťo, počkej. Počkej, já fakt musím. My jsme hráli takovou hru. Já jsem si koukal vaše video. Jaký? Ahoj, tady je žáb. A tak to bylo hezký, ne? Jo. Tak to bylo milý. Tak počkej. Tvoj. Já nechci. Chudák holka. Já nechci. Ale prohrála, sdělej. To byla sáska. Na to byla sáska. Počkej, já to co si mám si to dělat? To je tvoje? Ne, to je pro tebe. Děkujem velmi pěkně. A určitě to dáte na Facebook a budeme se z toho, že ty těšit. To je hustý plagát.